Takže čujete, to už já a dneska to bude u dalšího vlogisku našich oblíbených. Dneska si dáme vlogisek Sparta proti Salzburgu. Dneska to bude podle mě bomba, je to první zápas skupiny Ligy mistrů. To je můj legendární kobres, každý se určitě měli doma. To už si uvidíte na konci videu, jdeme na to. To zase nikdo nevadí. Každopádně já dneska typuju kolik? Podle mě 2-1 pro nás. Podle mě dá Gluk, asi čisté kámo, z Salzburku dá gol, Leta. A ještě dá gol od nás, dodá od nás gol. Podle mě Birma a ty má nějaký upadnout, třeba Vítík podle mě dá gol. Dobrá, Birma, Vítík. Co myslíš, že ty? Rineš a? Kolik to bude? Kolik typuješ? Ty vole, 2-0. No. Dobrá defenziva. Jasně. A dá gol Rineš, protože teď začíná teďka dávat nějak goly z lavičky. No, okej. A Latundi. Okej. To je strašný, ta nová hymna, ty vole. A jo, není ta klasická, že já chci hlavně tu klasickou. Jakoby jo, ona, ten začátek je trošku jiný, úplně jiný. Ten začátek, to je strašný, kámo. Remix takový trošku, no. To je strašný, kámo. Nový formát, nová chvílka, jako. To tak, já už to říkám jenom bokýskou, kámo, na Malmé. Ta hymna je skurveně strašná, ale ty dresy mají hezky, kámo, ten Salzburg, ty vole. Tady jsou mají hezky dresy. Jako, myslíš tím někým, ne? Dresy, vole, vlevo. Jo, jo, to je. Pozor, už teď bude ta prázdnělka. Díky. Kamo, teď musíš si chodit, ty vole. Kamo, pičo. Užívejte, kamo. Kamo. To musím nevést, kamo. Všechny diskurní řady jsou plný. Naša jediná řada není plná, vole. Chodí se, kamo, si lidi je poslední chvíli, kamo. Já zabiju, kamo, všechny. Fakt, vole. Co? Pozvíš po tom videu. Jsme choreo vlastně, ty vole. Jsme choreo tamhle. To champion! Toto uslyšíte jenom párkrát v životě. Teď to užijte, vole. Když si jdu naživo, užívejte, kamo. Hele, our 90 years old day 4. 19 let čekáme na které? Na jeden jackpot, vole. Our 19 years old day 4, the jackpot, it's over. Ale dáme sestavu. Sestava, to nejde vidět na to, vidu píči, kuce, vaše chyba. Bohužel kvalita nejde nic.
A to si to vzládnu, že pokud jde se s tobou na e-sportu. Jo. A to je se s tobou. Kdo to přece taky nejlepší? A tamhle je naše choreo. Ty krávo. Tvá kokota. Jackpot is over. Tady naše choreo. Teda se čekání a výhra hodně milionů euro. Skoro 2 miliony euro. Tak je to, kámo. Zbývá tady kasky, co se obrazovky dostate. A tady se přebudou naše týmy. Co to začínáme. Tady si dělají kolečka, jak Salzburg, tak i my. Tam. Ty vole. No, dneska říkám, bude nejdobrý zápas. Doufám, že to bude dobrý zápas. Dobrý výkon dneska chceme. Všichni podoufám. Dobrý, protože teďka padlo dole a chvíli, tě pak brádili, no, ty vole. No, možná, nevím. Takže je to dost matný, jako, ale... Hej, první out pro nás. Přijdeme dobře. Ale to ještě nebudu točit, protože teďka padne gol, kámo. Ten Latunči, nebo to někdo. Musím hluku nechal točit. Ale to dáme, kámo. Okej. Okay. Hala. A gol. Hala? Škoda? A hala. Birma. Pau! Čekáme tady, touto akci ještě necháme, doufám. Doufám, že to auta ta gol nedají, vole. To nedopadne jako kamera do Liverpoolu. Když si kamo měli akci a pak se dopadlo gol do Liverpoolu, vole. Ježišmarja, to spadíš pomínky tohle. Dobrý ser na to. Nechají dojíst klobásu, kámo. Tady jim klobásu do prdele, vole. A nemůžu nechat dojíst, kámo. A dobré, hezké, go, koukejte. Doprava se říkalo. To jedno, vole. Tady jde, kámo, gol, ale to offside, kámo. To je blbé. Je to offside. To je takový prostě gol tam prošel, ale asi to byl nějaký outside. Dobrý? Zekám takhle, už jsem tady říkal, chtěl brečet, ale dobrý. Dobrý. Offside, no tak už jsem tady chtěl brečet, ale dobrý. Ale hezká akce mají. Jo, jo. Akorej první reč, první střela, vole. Ale tamhle fanouci z Salzburku, je tam tak jako jeden sektor. Jeden sektor. Hala. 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 Jo, sorry, kamo. Koukám na kůra s kameru, kámo, jsem točil vole golmana. Kurva, co jsem to? Tak. Sorry, porci, kámo, to mám. Ale kouky, to ještě bude gol, kámo, z toho bude gol. Co? Tak. Nebude. Tak nic, no. Teďka aktuálně jsou krásné červánky, koukejte na to, jak je to krásné. Každopádně 30. minuta, to je tady zmíní ruce, takže je půjču vidět. Ale jo, můžete vidět také krásnou fotku. Ano, hop. Krásná fotka je na světě. A tady vidíte naše hřiště, aktuálně to stále ne 0. Je 30. minuta, zatím dobrý výsledek. Tomži, úplně random goal. Tak tvůj tým vychází. A tohle Piro. Krýsko tamhle. Jdujeme. 2-0. Tomži, random goal. Tohle opakovače, tohle neukážu. Krásný tapping goal. Nevím, jestli to bylo offside nahorou. Nevím, kámo. Bude myslet, kolik to je offside.
Uznáno, dobrý. Uznáno. Nula do kabiny, hezky, krásně do kabiny. Za 3 minuty bude konec. Here we go, guys, tohle je kurva Sparta, halo. Úplně poločas, naprosto skvělý výkon. 2-0. Kámo. Teď to vypadá jako fakt dobrý zápas, a mě to fakt jako hlavně baví. Kámo, dobrý zápas, reálně. Ani dobrý zápas. Prvý počas jsem chtěl, že začal. Here we go. Derbyland. Bohužel nic, no. Ale střílel nějaký random cápek. Říkám, že začnou... Už máš naše nohy správně, Luky neumí dát nohy správně. Žbu, vole. Střílel nějaký random cápek. Jo. Co tam děje? Posadím, že jaka padne ještě jeden gol. Předtím Michal, jestli jsem jako vyhazím můj typ 2-0. Ne, 2-1 vlastně jsem typoval. To je jedno. Nějak toto, nějak to vládnem, podle mě. Doufám v to. Tak, no. 2-1. Kamo, to byl strašný gol tohle. To byl strašný gol, ty vole! To byl strašný, máte gol! Dohodal, ani nevím kámo, dohodal. Asi lačí. Lačí? Asi o co? A nevím vůbec. To vůbec se tady stalo kámo. Ale 3-0. Podle mě, hele. To lačí. Lačí! Lačí! Tři nula. Jaká minuta, vůbec nevím. Tři nula. Myslím, že naprosto skvělý zápas dneska. Naprosto skvělý zápas. 59. minuta, skvělý zápas. Zatím. Fakt jako hraně, užívám se to tady. Hraně fakt jako jo. Střídá Ola Tunži. Tady běží nám kluk černej. Hraně skvělý výkon. Hraně fakt skvělý výkon. Ten kluk je skvělej a můj oblíbený Alden Rahmány, který ještě pole dá gól ještě dneska. Co myslíš, dá dneska gól? No. Rahmány, tady dá minulý gól, jsme říkali, že novej dal debut, jo. A dal gól, protože se sednout. Nedá. Podle mě jo, podle mě dá ještě gól, nebo asistenci, ne, nemá asistenci dál, podle mě. Ještě je celkem dost času, že podle mě dá ještě gól nebo asistenci. Střídání Šulo a Výstar jde dolů, Reneš a Krasniči jde nahoru. Vidět. Jo. A Kopo a Taněro, je to stále 3-0, je 72. minuta jinak. Říkám třeba první žlutá podle mě, reálně. Pozor. Ona je první žlutá. Ona je fakt jako první žlutá podle mě. Ale bylo to fakt jako... Ježiš, taký čistý zápas, co to je? Kde jsou tady fauly, ale žádná karta prostě. Prostě až teďka musím za tý třetí minutě, vole. Nechápu, kámo, nechápu, fakt ne. Ty krávo, to je škoda, kámo. Taková krásná akce tady byla. Hrvány malé mám obě asistenci, ty vole. To je strašná škoda. Dobře.
Nevidím vás, nevím, kolik to bylo. Jde tam akci, kámo. Co je to zkusu písadý. Máme roh, kámo, koukej, to bude roh, to je gol, kámo. Bo jdeme tam do hola, vole. Ty vole, kousak, kousak, ještě. Další nějaký střídání. A tohle je ten sadílek, vole, to slepej. Tlačí dolů, sadílek nahoru. Tady je až hrdina. Tyba, nestávej. To je až hrdina. Tlačí, to je dál dneska gól. A náš to tady je. Každopádně je to celkem už celkem nuda, neříkám nic, je to už celkem nuda, protože je to furt 3-0 a jako akce tady jsou, ale kámo, prostě mi to furt zdefit ani bránu, kámo. Škoda, strašná škoda, strašná, kámo. Fakt jako velká škoda. Už se tleská, je 90. minuta, běží, už se tleská, už se odbíjí poslední sekundy zápasu, už to je prostě všichni stojí a tleskají, že tohle vypadá na první W v naší Champions League sezóně a skupině. Wow. 3 minuty nastavení, když jste také nerozuměli, domíte německy. 3 minuty. Aktuálně běží 90. minuta zápasu. Už jim tleskají. To je bez těch lkámů. Ale Rahmane. Ale dobrý. Poslední minuta, už otíkají poslední minuty, plus 3 minuty. Už tady volal, kámo, jsem dobrý, ty vole. Aha, tam je něco kouzlí. Tam je něco kouzlí. Tak neuvažil nic moc, dobrýho teda. Každopádně, kámo, to je barčo zajímavý, ne? Že Sparta má 170 přihrávek a něco. A zase zápas. A Salzburg má 500 něco, kámo, to je neskutečný, musíme mít pětinu, vole. No, jak tak? Sparta Praha v lize mistrů, hej! Sparta Praha v lize mistrů, hej! A to je ta atmosféra, jako vždycky, naprosto neskutečná, protože tento stadion má 18 000 fanoušků a něco drobnej, tak jako lepší, pičo, tak lepší jako, než prostě pičo, nevím kde, kámo, prostě mají třeba prostě 2 000 prostě. A tady to je speciální, jo, právě. Tady to bude speciální, takovou atmosféru nemají volat ani na PSG, ani na Žironě, ani na Barceloně, ani na San Siro, kámo. Mají, prostě držubu. Mají větší stadiony a plnější. Ale na to, že my máme volat 8 000, kámo, to je prostě neskutečný, kámo. Neříkej, že ne, vole. No jo, ale i tak. Kámo, prostě kouzlo těch mají stadionů. Jestli povedlo vyřívat slazivky. Takže asi tak, poslední minuty, pojď mi. A je to oficiální 3-0 výhra. Je to oficiální, borci, je to oficiální 3-0. Konec zápasu. Skvělej zápas, kámo. Naprosto skvělej zápas. Ty vole, kámo, chodí, vole, to taky. Ty vole, hej. Prostě 3-0 je co? Je dobrý výsledek, kurva. 3-0 a my jsme ve zemistru, první zápas, naprosto podle mě skvělý zápas. A jako, kámo, ty vole. Ja. Naše kolečko tradiční. A my jsme ve zemistru. Borci, krásný výsledek 3-0 s týmem, který jako nebyl plně vůbec lehkej, aby se dostali dokázali přelomit, kámo. Síla Sparty je prostě neskutečná, kámo. Až tomu doma. Nejde porazit, kámo.
naši hrdinové dneska. Budu na potvora, vole. Nebuď. Tamhle je jinak nová postela, ten kobout. Tamhle je z... Nemde to je? Lačin, to je to Lači. To je jenom se. Takže tohle to bude všechno z dnešního vlogisku, zase zpátky jsme se začali, dneska to bylo všechno, dnešní video, doufám, že se všichni užili, dejte mi zpět na like a odběr, a mějte se vaše videa a zatím, čau!